Frank mi jednoho dne řekl, ať se zastaví na večer v baru, že má pro mě nějakou prácičku. Tak jsem tam samozřejmě přišel. Tome, přišla nám zásilka alkoholu z Kanady. Jsou to dvě nákladní auta plní toho nejlepšího pití. Naši přátelé navigovaní samem zastavili nedaleko od hranice na jedné staré farmě a my potřebujeme to zboží dostat sem do města. Posílám tam dva nákladáky, s jedním pojede Paul. Po tobě chci, abys jel s nima a dal na všechno pozor. Víš, aby všechno proběhlo hladce. Paulín na tebe čeká v našem skladu tady ve městě. Tak si vem od Ralfa auto, zajeď tam a přidej se k němu. Zbraně ti dá Paulí. Dobře, Franku. Do toho se ještě nedostanu. Tak co pro mě dneska máš, Ralfe? Ahoj, Tome, mám tady jednu novou mašinku. Má 65 koní a když na to dupneš, jede přes 120 za hodinu. Dali si tam nový zámek, ale dá se to tak otevřít, to podívej. Vidíš, je to úplně jednoduchý. Můžeš si vzít tohle auto nebo nějaký starší, je jak chceš. Díky, Rafa.
Ahoj, Tome. Pojedeme na farmu za městem pro dva nákladňáky vynikajícího chlastu. Potřebujeme, aby nás bylo víc, kdyby se něco podělalo, ale myslím, že všechno půjde jako po másle. Ty vlastně nebudeš muset skoro nic dělat, jenom dojedeme tam, chlapi naloží nákladňáky a pojedeme zpátky. Taky tam na nás bude čekat sám. Doufám, že všechno nevychlastá, než tam dojedem. Řídit budu já, policajti jsou podmáznutí. Nemusíme mít žádný starosti. Vypadá to, že jsem mohl klidně zůstat doma spát a nic by se nestalo. Přece bych tě nenechal spát, když já musím být vzhůru. No tak vyrazím. Paráda, perfektní klídek, příroda, žádný stres. Takovouhle práci bychom měli dělat častěji. Radši ale ve dne. Raději bys byl s tou Luigiho holkou Sárou, co? No, to by byla noční šichta. Nech to, prosím tě, co ty o tom můžeš vědět? To co všichni. Vždyť to ví Luigi, že mu chodí za dcerou. A řekl bych, že mu to ani moc nevadí, vždyť si zachránil panenství. A pak si ho něj nepřipravil, co? Hele, sklapni, Pauli. Nevěděl jsem, že jsi byl u toho. No tak Tome, dělám si legraci, je to dobrá ženská, hodíte se k sobě. To právě nevím. Nějak si nedokážu představit, že jim přišel domů a řekl. Představ si to, Sár. Dnes měli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. O takových věcech se doma nesmíš vůbec bavit. Ženská to pozná sama, co si zač, ale když tě má ráda, vydrží to. Když se doma nebudeš chovat jako to zvíře, co popisují novina, když na ní budeš milej a budeš se dobře starat o rodinu, bude tyhle věci ignorovat. A to by se zdá normální celý život skrývat před vlastní ženou, co si vlastně dáš? Na to se vykašle. Do prdele. Co se děje? Sam tu na nás měl čekat a není tu. Nějak to tady začíná smrdět. Hej, my počkáme s autama tady a ty se běž opatrně mrknout, co se děje. Díky za důvěru. Na, vem si tady ty hračky, ať tam nejdeš jen tak nalehko. Kamarádům se udělalo špatně. Co to má znamenat? Vy jste od policie? Pan Morello a šerif vás nechávají pozdravovat a dávají vědět, že veškeré vaše závazky tady na tomto místě od této chvíle přebírají oni.
to v prdeli. Všichni jsou mrtví. Cože? Posádka aut. Jsou tam vzadu, zabili je. Cože? A co sám? Viděl jsi sama? Je taky mrtvej? Ne, sama jsem neviděl. Ale byla tam nějaká zavřená stodola. Možná se schoval tam. Musíme se pro něj vrátit. Nemůžeme ho tam nechat. Dobře, jdeme zpátky. Musíme sehnat nějakou tyč, ať můžeme vypáčit dveře od té stodoly. OK, jdeme. Chlapi, vy tady zatím hlídejte auta a zabijte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás samotný. A pak tam oba vlítneme. Musíme se navzájem krejt. Thank you.
Panebože, to byl masakr. Tohle je noc za všechny prachy. Vypadá to, že se nás chtějí definitivně zbavit. Jenže to nebude tak snadný. Sam je nahoře? Nic se mu nestalo? Jo, je v pořádku. Spíš v takovém stavu, jako jsme ho našli. Dobře, dojdu pro něj. Hlídej tady. Samé, to jsem já, Pao. Už je to za náma. Jedeme domů. Jedeme, kdo chce domů. Cítím se dobře. Asi přifuk. Asi jo, trochu ti teče z nosu. Tak jdeme. OK, Samé. Dám tě dozadu na korbu. Tom pojede s tebou, kdyby něco. OK. Všechno bude v pořádku, zavezeme tě k doktorovi. Tome, vylez si k němu a dávej pozor. Dobře. Je tam Thompson, kdyby se něco dělo. Pauli, vypadá to, že máme další společnost. Do prdele. Někde tam vzadu by měl být Thompson na náboje. Schovej se za ty bedny a dávej bacha. Nasyp to do nich, jakmile budou za náma. A jsme tady. Tome, připrav sama, já zatím zbudím doktora. Samé, připrav se, přineseme tě k doktorovi. Proboha, to jste vy, Pauli. Co chcete tak pozdě v noci? Dobrý večer, doktore. Omlouvám se, ale měli jsme nehodu a potřebujeme vaši pomoc. Dobře, kde ho máte? Vemte ho dovnitř. OK. To byl náš doktor, na nic se neptá a sám je ve velice dobrých rukou. Určitě. Není to nějaký nedostudovaný řezník? No to rozhodně ne. Je to nejlepší a taky nejlíp placený doktor ve městě. Jestli to jednou koupíš, budeš děkovat Bohu, že ho máme. OK. Doufám, že z toho sama vykřeše. Ještě, že už je po vše. Mohli jsme tam všichni tři zebnout. Až chytím toho parkanta, co nás podrazil. Urvu mu hlavu, strčím ji do svěráku a budu si s ní hodně dlouho hrát. Vypadá to, že nám jde nějak moc lidí po krku. To teda vypadá. Nevím jak ty, ale já si půjdu dát pořádního panáka. Až se Don dozví, co se stalo, bude to pěkný průser, Tome. Tohle znamená opravdovou válku. A to není dobrý. To určitě není. Dobře, tak dobrou noc, Tome. Tobě taky. Aspoň lepší než doteď.
A Tome, tež jako dar z nebes. Právě mi telefonoval jeden informátor, že jednoho mýho přítele se chystá sebrat policie. Je potřeba co nejrychlejc ho upozornit na nebezpečí. Bydlí v jednom domě v Hobokenu. Mohl bys ho zajet varovat? Ok, Lukasi. Lukas Bertone. Musíte zmizet, za chvíli si pro vás přijde policie. Do prdele. Vy říkte, že Lukasovi děkuju a vám samozřejmě taky. Radši zmizím zadem, ať mě nikdo nevidí. Nashledanou. Hodně štěstí. Tak co? V pořádku. Říkal, že ti děkuje a pak rychle zmizel. Zaplať pámbu. Mám tady pro tebe odměnu, Tome. Novinka. Dost se od jiných aut odlišuje. Má jako první sériově dělaný auto aerodynamický tvary a tak vypadá poměrně netradičně. Mně připadá zajímavé, ale spoustě lidí se to nelíbí.
Hlavní ale je, že dobře jede. Ukradneš ho úplně snadno. Podívej, stačí takhle zastrčit drátek a je to. Takovýhle auto má jeden chlapík, který bydlí v Oakwoodu. Parkuje s ním před garáží vedle domu. Díky.
Tenkrát měl všechno na starosti Frank. Plány, rozkazy, prachy. Volal kdykoliv, ve dne i v noci. A Tommy, Frank říkal, že na něj máš počkat vzadu v garáži. Asi pro tebe má kšeft. Díky, Luigi. Sára vaří, tak ti něco přinese. Tom dešti? To je tak hodná holka. Uvidíme se zítra, Luigi. Jasně. Když byl šéf ještě u Peponeho, povolali nás jednou k likvidaci. Nějakej podmáznutej polit. Díky, že jsi počkal. Museli jsme s Donem projít čísla za poslední měsíc. Jasně. Tak o co jde? Chci, abys Samovi a Paulinu pomohl s dnešní dodávkou zboží. Dobrý zboží? Přímo z Kanady. Kde mě potřebuješ? Sam čeká na naše přátele na farmě severně od města. Paulí dohlídne na přesun nákladňáku se zbožím, ale chci, abys jel s ním. Další oči se budou hodit, aby šlo všechno hladce. Tak fajn. U Ralfa si vem auto a vyzvedni Paulího ve skladišti. Kdyby nastaly potíže, má sebou bouchačky. Jasně, Franku, bez problému. Dobrá. Hlavně to doveste v jednom kuse, Tome. Don už si jednu bednu rezervoval. Tahle kára je tvoje, jestli chceš, Tome. Díky, Ralfe. Nocuješ, Ralfe? Já spím, když spí Frank. Hele, ten nás teď dře. Morello nám přebírá kšefty všude kolem, Ralfe. Kšeft s kořalkou je naše doména. Musíme se udržet na špici. No jo, já jen opravuju káry, Tome. Vyměnil jsem zase značky. O opatrnosti není nikdy dost. Čau, ráno. Jasně. Day lose of
Poběž, Tome! Hele, kurva, dávej pozor! Zrovna jsem uschnul. Promiň. Znáš to tam? Jo, na té farmě už jsme párkrát něco přemírali. Neboj, kromě kravinců a kořalky tam nic není. Tentokrát to bude snadný jak facka. Kluci naloží auťáky a hned se zase vrátíme. Tak ať je to rychlý. Ještě pak něco mám. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kajour. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Pauli. Ale no tak. Dělám si srandu. Je to hodná holka. Usadíš se a ona už si tě srovná. To na mě čeká doma gauč. Ale zajímalo by mě, co by nám mohla říct o Fotříkovi. Luigi býval ve svý době chladnokrevnej zabiják. O tom nevím. Víš, že v baru pomáhala už jako malá holka? Vsadím se, že toho spoustu viděla. Nejspíš o našem biznise ví víc než my. Ví toho dost na to, aby se mě na nic neptala. To je dobře. Nechce, aby ze sebe dělal vola. Bože, už za tohle by si měl vzít. Do hajzlu. Tady měl čekat sám, ale není tu. Něco tu smrdí. Se z toho hned neposer, Tome. Nejspíš se schoval před deštěm. Nebo někde chlastá kořelku. To by ho probralo. Nikde nikdo. Tak fajn. Jdeme ho najít. Jestli je ten hajzl jenom někde nalitej a já si zprasím novej oblek, tak ho vážně zabiju. Tady, pro jistotu, kdyby měl Frank pravdu. Já skočím pro kluky a vyzbrojím je. Ty zatím zjistí, co se děje. Za chvíli jsme tady. Dneska tady někdo čekal.
Platíme chlapa, aby to tady držel, a on už ani nepředstírá, že se tu hospodaří. Tohle se mi nelíbí. Co za člověka zastřelí psa? Je to tu opuštěný. Do jaký prdele jsi se schoval? Čau, kámo! Pánebože. Odhoď ten kvér. Ty první. Na tohle nemáme čas. Promiň, kámo. Holc to bude tím horším způsobem. Tak fajn. Onem zpět! Mám ho v koutě! Tenhle si dal chudák na čas. Tady nic. To jsem já. Pauli, kde seš tak dlouho? Hledal jsem sama. Ty jsi ho našel? Zatím ne, jen tady toho. Kanaďani. Sadím se, že v ostatní rejou držkou v zemi taky. A do prdele. To jsou policajti, Tome. Jak jsem to měl vědět? Odznak mi neukázali. Neřekli ani slovo. Určitě si je cáluje Morello. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jedinej kšeft.
Zapomeň na to, Tome. Musíme najít sama a vypadnout odsud. Tohle jsou sakra ostrý hoši. Nejspíš cajti z pohraniční stráže. To je zbraný zůsobně. Většina cajtů byl zhevený proti ní prd. Všichni s klukou v zátylku. Museli si je seřadit. Bastardi. Prohlídněte všechny baráky. Říkal, že bude akce. Musím. Jo. Pohraničníci dělají pro Morela špinavou práci. Okamžitě sem!
vidím tě! Díky bohu, musíme k němu. Vy tady zůstaňte a hlídejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás. Ne, myslím, že ne. Jasně, dobrý, dobrý, jen vydrž. Doběhnu pro auťák a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Same, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky, bude to vteřina. Do prdele. To bude dobré, Same. Přežili jsme horší věci. Jo, to rozhodně. Odkud se všichni berou? Viděl jsi mi je, Tome! Molotov, pohyb! Tome, skončí to! Já pak umelu z posledního! Ne, si uvědeš, Tony a Donnie taky? Jo. To je kurva masakr. Co sám? Je na tom furt stejně. Dojdu pro něj. Ty zatím hlídej.
Pojď, kámo, pojedeme domů. Potřebuju doktora, Pauli. Nekecej, Same, hlavně mi tu nebreč. Drže. Dobrý, dobrý. Však si dáme zase dokupy, bude to dobrý. Jasně. Pauli, máme společnost. Tak jo, naskoč. Jsem s tebou, Samy. Někde tam vzadu bude Thompson a nějaká munice. Až budou za náma, Tome, pošli je do prdele. Hlavně je nenech předjet. To monstrum vzadu je obrovský! Kde sakra vzali takový auták? Zejmi je, Tome! Tak do ní! Aha, je po něm! Jen tak dál, Tome! Jo! Kristem, pane, kde se tu pořád berou? Pauli, jsou moc blízko, tohle ne. Pauli, přidej! Mám nohu na podlaze! Přesásli jsme je! Věcí z Lacky Káry! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Ne! Sestřel ten kulomet! Teď, Tome! Dokud to ví! Znič pancíř na předním! Tome, mám nápad! Tome! Snyš na přední sklo! Mrskni jim tam další! Haha, mám tu ještě slušnou zásobu! Naudy, musíme je setřást! Jo, zvládli jsme to! Tak jsme tady, Tome. Vytáhni sama ven, já jdu vzbudit doktora. Same. Same. Zvládli jsme to. Už jsme u doktora. Tak to už máš u mě po třetí. Pauli, co tu děláte takhle vnitř? Dobrý večer, mrzí mě, že vás budím, ale měli jsme malou nehodu. Máme tu zraněnýho. Tak ho vemte dovnitř. Dobře, díky. Tak fajn, já zůstanu se Samem. Odvez ten nákladňák a pak to za to. Počkám. Tome, teď už je to na doktorovi. Nemá cenu, aby jsme se do toho srali oba. Jen běž, Tome. Budu v pohodě. Jo. Tak fajn.
Dneska jsi byl dobrý. Thank you.
Jdeš pozdě. Večeře je studená. Práce. Vezmi si mě. Dobře.